si jdeme na obrov. Neče, čekejte tady hezky. Tak pojďte, už se vás vezmu. Sibor, potřebuješ ještě tu děvčici, že bez těho? Se mnou mají. Dary, výborně. Ponesete dary a na konci mše svaté, jak budou ohlášky, tak jak budou končit ohlášky, půjdeš pod kůr, tam přijde za tebou paní Šobáňová, ty dostaneš flašu vína. Julinko, ty dostaneš kytičku pro pana Pánka, jo? Bude tam nás otec. Co? Bude tam nás otec. No, vypadá to tak, že ano. Takže jo? Dojdeš tam, já ti dám přednostný mikrofon. Jo? Však už víš. Větuško, tam tě mám. Máš první čtení, je to jako ubižmování, takže víš, kdy sláva Bohu na vysosek se odspívá, modleme se, lidé řeknou amen a jdeš. Máš to na amboně nachystané, jo? Nebude tam knížka, máte to v deskách, tak jak jste to měli vytisklé, jo? Takže text bys měla znát, nebude tam žádná změna, jo? První. Máte 13 minut, nemusíte jít do kostela hned, vám to místo uprostřed kostela nikdo nevezme. A já si pro vás přijdu tak za 10 minut a dovedu si vás do kostela, jo? Předem šu. Thank you.
je dnes slavíme sedmou neděli velikonoční, tento týden jsme oslavili slavnost na nebe vstoupení Páně ve čtvrtek, některý fakt se to slaví dnes. Bylo to 40 dní, kdy jsme slavili Velikonoce a připravujeme se na slavnost seznání Ducha Svatého, kterou budeme slavit příští neděli. Dnes poslední neděle v měsíci květnu. Květen je také měsícem, který je zasvěcen Panně Marii. A v naší obci farnosti slavíme tradičně jízdu králů ve Vrčnově. Vítám rekruty, družice, naše rodiny, rekruty ročník 2024 s rodinami. Vítám také královskou rodinu, krále, letos je to rodina Janušova. Vítám zástupce obce, farníky, vás všechny hosté, všechny, kteří jste přišli s námi slavit modlit se, i vás všechny, kteří nás sledujete, sledujete tuto slavnostní mši svatou díky přenosu, který můžete spolu s námi vytvářet živé společenství církve. Slavíme mši svatou právě na mnohé z těchto mladých lidí, aby vyprosit Boží požehnání. Připravme se na slavení této nejsvětější oběti, aby jsme dobře naslouchali Božímu slovu, přijali Eucharistii, Bohu děkovali za nám zase obšár. Teď poslední dva roky jednou to nebylo možné, bylo více omezené a zase můžeme teď říct v plné slávě, slavit tuto převzatou tradici, aby zase je předal dalším generacím. Tak jak přijímáme dar víry, tak abychom předávali to, co v našem životě je dobré. A litujeme toho, co nemě dobré, a to jsou naše žíky. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vášem, že často řeším myšlení u slovy vstupy a nekonám slova konat. Je to má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Čtení z knihy Skutky apoštolů. Štěpán, plný Ducha Svatého, pohleděl k nebi a spatřil Boží slávu a Ježíše, jak stojí pod Boží pravicí. A zvolal: vidím nebesa otevřená a Syna člověka, jak stojí pod Boží pravicí. Oni se však dali do velkého křiku, zacpávali si uši a všichni se na něho zuřivě vrhli. Pak ho vyhnali ven za město a začali ho kamenovat. Svědkové se přitom složili z vrchní šat k nohám jednoho mladého muže. Jmenoval se Šavel. Tak Štěpána kamenoval. A on se modlil: Pane Ježíši, přijmi mého ducha. Klesl pak na kolena a hlasitě zvolal: Pane, nepřičítej jim ten hřích. A pojď je to v slovech skonat. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z knihy Zjevení svatého apoštola Jana. Já, uslyšel jsem hlas, který mi řekl: Hele, přijdu brzy a moje odplata se mnou, abych odměnil každého podle jeho činu. Já jsem Alfa i Omega, první i poslední, začátek i konec. Blaze těm, kdo si vybírají šaty, budou mít právo na strom života a bránami vstoupí do města. Já, Ježíš, poslal jsem svého anděla, aby vám svědčil o tom, co se týká církevních obcí. Já jsem výhonek z Davidova kořene a Davidův potomek. Zářivá jitřní hvězda. Duch i nevěsta volají. Přijď. Kdo to slyší, ať také zvolá. Přijď. A kdo žijí z nich, ať přijde. Kdo touží po živé vodě, ať si ji vezme za ráno. Ten, kdo to dosvědčuje, říká: Ano, přijdu brzy. Amen. Přijď,
Pane Ježíši, slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého Evangelia podle Jana. Slavě, Pane. Ježíš pozvedl oči k nebi a modlil se. Otče svatý, prosím nejen za své učedníky, ale také za ty, kdo pro jejich slovo věří ve mne a všichni jsou jedno. Jako ty, Otče, ve mně a já v tobě, tak i oni a jsou v nás, aby svět uvěřil, že ty jsi mě poslal. Aby byli jedno, jako my jsme jedno, já v nich a ty ve mně. Tak ať i oni jsou v dokonalé jednotě, aby svět poznal, že ty jsi mě poznal a že jsi mě miloval, jako jsi miloval mne. Otče, chci, aby tam, kde jsem já, byli se mnou i ti, které jsi mi dal, aby viděli mou slávu, kterou jsi mi dal, protože jsi mě miloval až před založením světa, už před založením světa. Spravedlivý Otče, svět tě nepoznal, ale já jsem tě poznal a ti to moji učedníci poznali, že jsi mě poslal. Dál jsem jim poznat tvé jméno a dál poznat, aby láska, kterou jsi mě miloval, byla v nich, abych byl i já v nich. Slyšeli jsme slovo Boží. Uskuteční, vyžaduje určitou námahu.
Kde projevujeme tou jednotu? Myslím, že v první řadě v rodině. Každý, pokud koná ten svůj úkol, nejen z povinnosti, ale z přesvědčení, ze srdcem, otec, matka, dítě, děti, dědeček, babička, pozná se, že ta rodina je silná, protože drží pohromadě. Když někdo začíná myslet jenom na sebe, začíná se něco, co není správné. A tak to je takový být, že druhý bod rovněné modlitby, jak se podílím na budování té jednoty v rodině, tam, kde pracuji, nebo kde se učím, v tom poslání, které je mi svěřeno, ve společnosti, v které žijí, a teď jste příkladem toho, že jste usvědčovali o to, ale také i v církvi, protože tam jsme pozváni k tomu, aby Boží slovo přijmout a být cestou ke spáse. A třetí velice důležitý bod. Pán Ježíš věděl, že bude trpět, zemře, tak jak jsme ve čtvrtek, že vstane z mrtvých, ale odejde do nebe a pošle Ducha Svatého. Duch Svatý je ten, který nás neustále inspiruje, posvěcuje a vede. A my právě v tomto období, jak my intenzivně si uvědomujeme, jak je důležité působení Ducha Svatého v našem srdci. Mnozí z nás tady řidiče používají dnes navigaci. Ona nás vede k cíli. Abychom tak mohli samozřejmě žádné příklady být dokonalé, ale mohli bychom tak přirovnat, že Duch Svatý je určitou navigací našeho života. Někdo, kdo nechce poslouchat, nejprve vypíná hlas, potom vypne navigaci, pokud zná tu oblast, ale někdy si říká, já to znám nejde, jako je s tou cestou. A potom se přesvědčuje, že nějak dobrý. Tak právě my bychom se měli víc a víc otevřít na tu Boží navigaci, na Ducha Svatého, který nás vede k tomu, co je nejposvátnější, k tomu, aby náš život měl smysl nejenom teď, ale i v budoucnu a na věčnosti. V letnické modlitbě nám Ježíš dává nahlédnout do hlubin svého apoštolského srdce. Můžeme tam vyčíst, že Ježíš touží po spáse všech lidí a neváhá se za ně položit svůj život. Z jeho strany se jedná o velký risk, protože pro ty, kdo jeho spasu nepřijmou, bude Ježíšova krev vylita nadarmo. Ježíšovo srdce však přetypuje dokonalou božskou lásku a proto Kristus nekalkuluje, zdá se jeho oběť vyplatí či nevyplatí, ale všechny, za které jde obětovat sám sebe, svěřuje do Otcových rukou. A to je i náš úkol modlit se za všechny. A znáš dneska za vás, protože tato událost, tyto dny jsou jakby zapsané ve vašem životě a budete se tomu vracet. Včera, když jsme se zúčastnili ty krásné slavnosti předávání hlady, tak dovolím si vzpomenout slova otce tady krále, který říká, já jsem dětnáván a chtěl jsem předat to a napojit na svém synovi. Taková krásná radost, že ten úkol se mu podařil. Dneska rodiče mohou vyhrbít tady na krále, ale je to také velká výzva do budoucna. Budou žít na týzdy krále ve Vrčnově roku 2022. A už s tím půjde celý život. V tom dobře, ale to také zahlasuje. Tak můžeme říct, že Bůh nás vyzývá k tomu, co je dobré. A chce, abychom se řídili Duchem Svatým, protože u nás budou zápasit různé síly, které nás budou chtět své cesty. Proto jsme zde v postele. A myslím, že účast na této nejsvětější oběti, ta
tato oběť je takovou duší celé té slavnosti. Ona může být krásná, ukázala a ze všemi všudy, ale jak člověk bez duše umírá, tak právě člověk, který je napojený na Boha, i smrti přechází život. A to vám přeji, abyste se živili tím Božím zákonem, abyste poznali vedení Ducha Svatého a v tom všem vyznali tu správnou cestu, ten správný směr. O to dnes prosíme pro celou letošní družinu, pro vaše rodiny, také pro nás všechny, protože tvoříme jedno společenství zde u Božího oltáře. Amen. Prosme za letošního vlčnostského krále a vlčnostskou družinu o požehnání a Boží ochranu na cestě života. Prosíme za překonání toho, co rozděluje křesťanské společenství. Prosíme o moudrost pro představitele Evropské unie a také o vstřícnost evropských států ke vzájemné spolupráci. Prosíme za nezávislost veřejnoprávních médií, prosíme také za ochotu novinářů a majitelů médií sloužit pravdě. Prosíme za všechny, kteří trpí hmotným nedostatkem, jsou na útěku nebo žijí uprostřed ozbrojených konfliktů. Prosíme za obrácení těch, kdo ve společnosti šíří nenávist, strach a rozdělení. Prosme o světlo do vztahu a situací, se kterými si nevíme rady. Prosme za všechny zemřelé vlčnovské krále, členy královských družin i za všechny zemřelé, ať zakusí radost věčného života.
peče žicám také kalich. Dal ti díky a požehná nás svým učeníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová věčná, to konejte na mou památku. Amen.
jízdy králů. Bude také zapsané do dneska, ale to znamená takový mezinárodní rozměr, že máme nějaká krály ze Slovenska a z Polska, se učíme té vaší velké tradice. A my jsme to nepokazili, protože do toho víc našeli a zachovali to, co je pro vás tak důležité pro nás všechny. Jsem rád, že mohl se na to podílet, můj úkol je takový dnesky, takže vítám zahraniční hosté a přeji družině, aby se dneska jim tak rád vydařila, rád, aby to vydržela do konce a z toho mohli všichni jenom dobré, pěkné vzpomínky, jak mám všem přeji pěknou, krásnou, požehnanou neděli, jak to na nádherte, v čem je to požehnané, protože máme všechny svatý přesvědčí obrání, v momentě druhý svaté. Všimněte požehnané, Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve